Tak máme tu Billy Star někde. Tuto! Parkování v pohodě? Jo, super, děkuji moc. Dobre, jdeme na to? Ano, jasně. Těšíš se? Moc. Pojďme. Vítám tu Billy Star. Slovensky rozumieme? Rozumíme. Dobre. Dobre. Nepotrebujeme translator. Ne, v pohodě. Dobre. Billy Star, takže my sme sa vraj stretli, sme sa bavili vo výťahu 15 rokov, môžem to prezradiť? Môžeš, určite. 15 rokov späť. To znamená, to si začala v 5 rokoch? Ty jsi milej. 15 rokov späť, to znamená, že tebe musí byť tak nejak 18, keď si tam fotila, plus 15. Počítaj. Ne. Takže 32 minimálne. 35 mi bylo teďka v červenci. 35? Ano. Dám hlasovať na podcastu, jestli to budeme veriť, lebo to nie je možné. 27 by som povedal takto z prvej. Díky. 27, dobre. Takže Billy Star, normálne meno môžeme povedať? Alebo si Billy... Míša? Míša, môžem. Míša, Billy Star, dobre. Meno ako vzniklo? Taká zajímavá story s Janou, mojí agentkou, jsme se bavili, jaký teda jako bych měla mít to umělecké jméno. Jana z Bohému, takzvaná? Alebo Jana iná? United, ano. United. Jiráskova, můžu říct, ona je známá osoba. Ano. A já jsem jakože vždycky obdivovala herečku Billie Piper, Angličanku. OK. Tajný Call Girl seriál, ano. do kterého jsem byla úplně zažraná jednu dobu. Ano. Takže jsem říkala, že 100% chci být Billie a tak jakoby to jakoby příjmení. Ano. Tak já nevím, prostě nás napadlo to Star a už jsme to tam nechali. Chceš být Billie a chceš být Star. Já jsem právě ani moc Star být nechtěla. OK. Já jsem ani jako tu kariéru nějak neplánovala dlouhou ze začátku, takže to bylo spíš takový, že jsem byla v nějakých životních trablech a řešila jsem si tím nějakou prostě finanční situaci upřímně. Rychlý prachy nějaké, jakoby. No, přesně tak. Měla jsem už jakože díky bývalému přítelovi nějaký praktický exekuce, takže tam se to muselo řešit jakože rychle. A nechtěla jsem si brát úvěr a chodila jsem vlastně do normálního zaměstnání, kde jsem brala, já nevím, nějakých 18 000, takže... Dobre, u toho sa zastavme. Prečo toľko erotických pracovníčok, pornoherečiek, stripterok, neviem, mám tu veľký výskyt ex, ktorý im spôsobia nejaké finančné problémy. Máš vysvetlenie, prečo zrovna v tejto branži to je také časté? Alebo já bych řekla, že to je tím, že to je důsledek toho, proč ten člověk v té branži skončí. Jo, a ne. Tak já si myslím, že jsi chytrá, to je dobré. Myslím spíš já, protože člověk asi úplně si nevybere takovouhle práci jako jeho first choice. Jasně. Je to asi daný i tím naším kulturním backgroundem tady, že třeba ještě před těma 12 lety, co já jsem jakoby začínala, tak to nebylo braný jakože norma, absolutně. To bylo spíš, že jsi jako někdo jakože zvláštní, nepřizpůsobivej, že jdeš jakoby sem nadělat péč. Nepřizpůsobiví občany, ano, Romové a pornoherci. Nebyly sociální sítě, nebyly OnlyFans, nebylo nic, jo, takže to bylo úplně jakoby jiný business, jo, v tu dobu. Jo, takový víc tajný to bylo, jakoby, že se to dalo docela dlouho tutlat, tak je pravda? Ano, tak bez internetu a socek, ano, rozumím, jasně. Ale potom bol ten americký internet a český internet, jak jsou takové agenti hovorili vždycky, ano, že? Ano. A to je dobré, tak to ešte raz potrhníme. Takže vlastne preto je taký výskyt týchto prípadov, lebo vlastne to je dôsledok tej situácie. Rýchle peniaze. Takže eskorty, porno a tieto veci. OK, zaujímavé. Ano. Tato som sa na tým nikdy nezamyslel, tak som rád, že si na to asi kápla pravdepodobne. Dobre, tak sa teda vrátime. Takže začala si to robiť z dôsledku nejakej situácie, ex a podobne. Nechápem, ako to ty chlapi môžu holkám robiť teda, taký môj povzdych, ale dobré. Já si nemyslím, že to byl nějaký špatný úmysl, spíš jako strach říct, hele, není zaplacený nájem, není zaplacený tohle. A jako... A takže to neboli nějaké obrovské prachy, že 2 mega spodnikania, alebo nějaké nájmy a podobně. Bylo to v nějakým řádu kolem 100 000. Ale pro mě v tu dobu, když jsem vydělávala nějakých 18, tak jsou to velký peníze, jo. Jako. Jasné, chápem. A měla jsem už vlastně předžalobní upomínku, takže to znamená, že jakoby mi skočili na tu výplatu bez tak a šla bych do registru, takže říkám, musím něco vymyslet. A nevím proč, já jsem vlastně v 19 jsem nafotila jakože v softový, ale jakoby erotický fotografie. Jasné. A právě
přes Janu jsem to měla. Jasné. No a prostě první, co mi vytanulo na mysli, Jana. Takže jsem jí zavolala, jestli by mi nedohodila nějaký focení. Jasné. A Jana říká, že dneska už focení vůbec nefrčí, že dneska už se prostě točí hardy. A já, ježiš, jaký hardy. A ona, no mé péčko, ne? A já, aha, tak to já nevím, já si to jsem rozmyslet. A ona, tak přijď na casting a uvidíme. No a všimnul si mě jeden producent a rovnou mi vlastně nabídnul exkluzivní kontrakt na docela vysokou sumu, takže by se mi spláchl ten dluh a ještě by mi zbyly peníze. Říkám, super, tak já natočím těch 10 scén a skončím. To byl původní plán. Jasné, dobré. A prečo sa nenaplnil? Mě to začalo bavit. Baví tie peniaze, alebo ta práca? Ne, ty lidi, ta práce, zjistila jsem, že konečně někam zapadám. Že už nejsem takovej ten jako podivín. Neprizpůsobivý občan. Ano, jo, že nejsem takový ten podivín, co má neortodoxní názory a nevím prostě, jak to popsat. Prostě jsem se cítila jako doma. OK. A tak sa cítiš dodnes? Či tam sa niečo zmenilo? Tak tím, že já jsem jako měla těch pauz dlouho, jako víceletých docela dost, tak teď je to spíš tak, že tak jako bilancuju celou tu kariéru, jako co to vůbec bylo. Okay. A že se mi teď jako mi nelíbí úplně, jakým směrem se ten biznis ubírá prostě, no. Jakým? No, ty platformy, já nejsem OnlyFans OFK a jim podobný, protože mě to třeba prostě nebaví dělat. Já jsem na to možná i líná, jsem taková pohodlná prostě. A ještě doma si furt natáčet a hlavně mě hrozně vadí sdílet moje soukromí niterný nějak prostě, jo. A o tom vlastně tyhle platformy jsou, že jo. Že ty lidi tam chtějí slyšet něco osobnějšího. To je zaujímavé pre mňa, lebo mal som pocit práve, že všetci tomu nadšene tlieskajú, že konečne nie je produkcie, konečne nie sme otroci túto veľkých produkcií a môžeme si doma točiť v kúpeľni akože holky, vieš, a zarábať si priamo akoby bez toho prostredníka. A vlastne máš zaujímavú tézu, že vlastne nie každému to musí vyhovovať. Já jsem jako herečka prostě ještě takový tý starý generace. Klasika. A mě vyhovuje chodit na ty produkce. Já chci se vidět s jinýma lidma, jo. Mě baví tam, mám profesionální štáb, mám vizážistku, je tam profesionální kameraman a já prostě přijdu, udělám si práci, pobavím se s lidma a jdu domů. Takhle ty OFK, prostě editing je na tobě, lokace jsou na tobě, pořád se bavit s lidma. Ten shared content, já tomu moc nerozumím. Za mě to nemá smysl, jako jo. A platit si navzájem peníze, jo, to lidi chtějí docela dost peněz v dnešní době. My jsme točili za úplně jiný ceny, než se točí dneska, že? No jasná, share content je právě, že já potřebujem contenty, tak prostě... No jo, jenomže teď tam vyhraje tu lepší cenu ten, kdo to vydá první, že jo? Jo, prostě... No v případě, že máme obaja jako masakr sledujících, tak ano, ale... Ty lidi mají prakticky jakože dost podobnou jako spektrum sledujících, takže... Jo, že to je vlastně parazitování, co tomu hovorí. Parazitování, no, že vlastně... si nemyslím parazitování, ale je to o tom prostě přesně, když máš mít víc sledujících ty, tak vyhraješ ty, protože víc prodáš než já, že jo? Ano. Takže vlastně vždycky vyhraje holka v tomto případě. Málo který fotograf má sledujících víc než holka. Modelové mají třeba taky hodně. Modelové, ano. Modelové mají docela hodně. Znám hodně úspěšných creatorů. Asi je to i daný tím, že ten muž jako dokáže víc z té technické práce si zařídit okolo toho, že jo. Kameru si zařídí, zedituje si, ne každá žena je toho schopná, že jo. To je jedna vec. To je jedna vec, toto by sa ešte dalo odpustiť, ale my máme práve agentúru teraz na OFko, teda jedna z mojich činností, asi 50 je toto, takže som na nejakých produkciách a práve som mal možnosť to porovnať, akože vrhneš na luxusný dom holky a chalanov a sleduješ, čo kdo robí. Taková reality show. A je to fakt, ako je to dobrý sociálny experiment. Chalani od prvej minúty sa organizujú, točia content, vyrábajú, potí ešte potí a holka, kafi, cigarát. Co máme dělat? A to je ako, a dokdy to je? Říkám, jak dokdy to je? Ty máš tu 3 dny vilu brutální, prostě na content. Jako, čo sa ma pýtaš teraz? To je čo za otázka? Ako, dokedy máš vyrábať pre seba content? No, čo najviac, ne? Podľa mňa. No to ja som myslela, že to je jenom ako dneska do večera, jako, že to ešte i zítra. Pane Bože, ty trpíš, dieťa moje. Vieš, akože opäť si hovoríš, čo to je, toto je, ako čo to je. A když už teda jakoby někam jedu, tak z toho chci vytěžit maximum, že jo? Že ušetřím za lokaci a jsou tam lidi k dispozici. No, ale to ste vy, akoby poviem to blbo, staré holky v zmysle dlho v branži, že vy ste úplne... My jsme jakoby profesionálky ještě. Lien, Stacy Cruz a tieto holky, čo ja poznám, čo sú už dlho a sú fakt profíčky, to je presne ono. Príde a každú sekundu prostě využiť prostě a potom ísť prostě domov. Ale ne ako sedět, čumeť a pýtať sa, ako čo mám robiť, hej no. Bohužiaľ, tie mladé holky
sú také, no, tie úplne mladé, tie nové. Rýchle OFK, rýchle prachy, všetko rýchle. A ešte druhá vec, nemôžem hovoriť viac než ty, lebo potom mi to vyčítajú. Vždycky, ten moderátor tam toľko do toho keca. Ja píšem, nie som žiadny moderátor, Pane Bože, to je Kraus. To je môj podcast a ja tiež mám snad nejaký know-how a mám k tomu tiež snad čo povedať. Tak je to diskuze, že? Diskuze, presne tak, no. Ale s tým máš hovoriť viac ty. Čo je u mňa trošku problém niekedy. Takže druhá vec ešte je schopnosť kontinuálnej práce. Tie holky, ich to baví 14 dní, potom vlastne diskotéka, kalbička, niečo, a už sa jej nechce a zase fotky a možno vieš, koľko je toho tam treba na tie OFK. Ja to dělám 4,5 roku s totální nechutí. Takže vieš to. Keď to má fungovat, pravidelnosť. Ano. Neexistuje. Jako jsem se přiznala, že teď jsem trošku měla nějaký blbý období, takže jsem fakt třeba 2 týdny nedala post, ale prostě já to těm lidem aspoň vysvětlím, co se děje, prostě oni tam většinou zůstávají. Jo, že dáš tam ten osobní príbeh za to. Ano, komunikuju s nima, aspoň skrz tím zprávy a prostě si řeším nějaký osobní věci teďka, takže pro mě jakoby tohle fakt není priorita. A já se zase do něčeho jako neumím tlačit, ani jakoby nechci. Jasné. A většina těch lidí, oni třeba odejdou, pak já jim hodím levnější subscription, napíšu, hele, zase budu pravidelně postovat a oni se většinou vrátí, takže. OK, jasné. Trošku na to hřeším, no, jako přiznám se. Holky, máte šťastie, že máte takých core fandov, ktorí vlastne rádi s vami žijú, akoby fotograf. Ja, ale tu nechuť chápem, ja mám Patreon a ako čokoľvek je pravidelne, začne byť taká otrava, ale že taká, človek najprv strašne rád robí subscribery, nejaké feedbacky, peniaze do prvé, všetko, hovoríš si, ty kokos, růžový svet, jako pecka. No mě to zase tak neviděla, takže já do toho vlastně ani nemůžu investovat. Já jsem do toho investovala třeba loni 100 000, který se mi jakože vrátili, ale za hrozně dlouhou dobu a vlastně vůbec nic se nestalo, jakože já asi dělám špatně třeba i ty sociální sítě, třeba na Instagramu jsem se úplně na to vykašlala, fakt, že tam nemám post. Dneska jsem si kvůli tobě vzala druhý telefon, že tam aspoň hodím storíčko. Okay. Ale já tam třeba 3 měsíce nedala post, já používám Xko, že jo, a to je vlastně jako všechno, no. Jasne, no. Tak záleží, odkiaľ máš publikum, či zahraničné skôr, nebo české. Amerika hlavně, no. Tak potom Xko, to je jasné. Hlavně, potom ti je skoro tuto Česko. Já jako Česko není moje cílová skupina určitě, ale mám na OnlyFans, mám hodně Čechů a nejvíc mám Slováků. Fakt zajímavý. To jsme my. Jo. To jsme my. Bratě, jo. A za to jsem, jakože jsem byla překvapená, že tak jako určitě 50% mých fandů jsou prostě lidi ze Slovenska, což tak je to milý. My Slováci máme prostě rádi pekné ženy. A ty Slovenky jsou taky nádherný ženy. Jsou, samozřejmě. Ale tohle už je trošku exotický. Češky jsou pro nás taká západná exotika, hej. Ano. To je pravda. No dobre, takže po 10 scénách my tak občas odbočíme a potom sa vrátime. Po 10 scénách teda si povedala, že ako dobrý život, dobré asi prachy, ľudia v pohode, žiadne trable, si nemala nejaké, akoby, že by nejaké, no vždycky nejaké sú, ale zdravotní spíš. Zásadné asi teda neboli, keď si zostala v tom. A dá sa povedať, že s nejakými pauzami to teda robíš, pomôž mi 12 rokov. Bylo mi 23, když jsem to začala, takže 12,5. To už si ako teda pamätník skoro. Jsem matador, no. A v čom sa podľa teba, ja som 20, takže tie som pamätník, ale z pohľadu herečky, v čom sa podľa teba zmenil ten biznis najviac? Sú to len tie OFK, alebo ešte v niečom inom? No... Jakoby celkově prostě za první té práce je daleko míň, hodně produkcí musí omezovat jakoby prostě ty šetřit. Musí šetřit. A to je ale těma sockama. Já nevím, asi. Jo, myslím si, že tím, jak přišli přesně tady ty, hlavně dneska už to dělají všichni. Když jsem jakoby začínala já, tak to nedělal skoro nikdo, jako jo, tady takovouhle práci. Takže těch lidí bylo jakoby pár. Jo. A dneska už každej točí něco doma, každej prostě může být dneska star, každej může vydělávat miliony a je to takové velice kompetitivní biznes dneska. Ano. Já jsem měla dřív pocit, že to taková jako sranda, jdem do práce, hlavně já jsem točila 6 dní v týdnu, já jsem fakt té práce měla 5 let, bambilion. Prvních 5 let jsem se nezastavila. A já jsem si myslela, že to takhle bude na pořád, že? Okay. A vlastně já jsem se vrátila po covidu, před covidem ze Švýcarska, přišel covid, já jsem měla jakože jezdila jsem Umbra. A ze dne na den... Ty jsi jezdila Umbra? Jezdila jsem Umbra. Okay. Chtěla jsem jakoby svobodný zaměstnání, ale jakoby už normální. Ano. Takže ten Uber ti dává možnost takový svobody, že si můžeš jezdit jak chceš a ty peníze jsou tam jakoby slušný. A no přišel covid, že jo, takže ze dne na den a navíc mi kleklo auto, který jsem měla jakoby od flotily a nechtěla jsem si brát nějaký dražší. A stejně mi volal šéf, že
jakoby končí, jakoby, že to prostě teďka zavře, protože všichni vrátili auta a nikdo jaka nebude jezdit. Okay. No a tak jsem se snažila najít jinou práci, ale všichni propouštěli. Tak co, jako, tak kam půjdeš, jo? No tak, jasné. Já jsem starý píseček. No. Okay. Ale fakt jsem se snažila tolikrát, jako asi je to nějaký můj osud tohle dělat, protože tolikrát už jsem měla našláplo někdy úplně jinde a už prostě, a vždycky se něco stalo a vždycky mě to dostalo zpátky. Jasné. Tak ale keď ti to ako nevadí a keď ťa to vlastne naopak baví, tak na druhej strane why not, no. No já mám určitě už syndrom vyhoření, jako po těch letech. Určitě už je to pro mě takový... Jak se to prejavuje u herečky? No, jakože už prostě nemáš takovou radostí práce a já si myslím, že pak je to vidět na těch scénách, takže já beru práci míň, protože chci vždycky stejnou kvalitu odvedený práce. Takže kdybych teďka flákala jednu scénu za druhou, tak prostě ono i, jako já si myslím, že i s tím věkem ta produktivita celkově jakoby klesá, je to asi přirozené. Ano. A já se nechci nikam tlačit. Já jsem se vždycky jakože celý život přemáhala a nutila a teď mám pocit, že posledních pár let už trošku naslouchám jakoby i sama sobě, co vlastně já chci a co já potřebuju a že to není peníze za každou cenu. OK. Vlastně ne, no. To znamená, že jsi finančně v pohodě? Jako zároveň? Jo, jsem finančně v pohodě. Tak jako mám auto, mám dům a jako mě asi nějak něco netlačí. Ne, že by som ťa mal ako preustrovanou, ale keď hovoríš, že nemusíš brát teda každú scénu, tak to nepovie člověk, který je v nepohodě, samozřejmě. Takže si v pohodě. Jako je to o tom, že já jakoby jsem docela dokážu žít z mála. Jo, takže to bude asi i tím. Skromná holka? Jo, já prostě potřebuji mít auto a potřebuji mít bydlení a nějaký jídlo. A jako neřeším nějaký hadry a nevím, na kosmetiku chodím jakože jednou za měsíc. Prostě si to umím vypočítat tak, abych vyšla jakoby s jakýmkoliv obnosem. I kdyby mi jeden měsíc vypadl, tak prostě si snažím dělat vždycky rezervu, abych měla aspoň na ten měsíc 2 fungování, prostě v klidu peníze. Najhoršie je, že hneď mám na toto teraz 5 otázok, ale potrebujem sa držať trošku, teda by som prišiel, OK, a máš deti a čo ti je ten život a tak. Nemáš, tak dobrý, tak to rovno škrtneme. Partnera k tomu prídeme a takýto chlapi a podobne. A aj k tej práci, k nejakým veciam, to možno niečo na Hero na konci, klasika, už to všetci neznášajú to Hero, ale vieš čo, no, mikrofón stojí 7 litrov, všetko stojí strašné prachy, tak nech z toho aj niečo je. Ale väčšinu sa snažím mať na tom YouTube free. Takže vyhorenie bolo, tam sme skončili. Myslíš, že keby som si pustil scénku, jak si vyhoretá a predtým, že to poznám? Ako člověk? Myslím si, že asi ne. Nechcem povedať honelník, ale jako teda... Asi to nepoznáš. Protože já mám alter ego, Blý Star, jakoby nejsem já. A vieš to zahrať? Je to prostě... Okay. To ani nemusíš hrát. Na tobě to je právě kouzlo toho alter ega, že to je tvoje... Zaprepneš. No, to je prostě tvoje druhá existence. Jasné. A Billy je vždycky v pohodě, jako, ta nemá žádný problémy. To je prostě Billy nemá problémy? Ne, to úplně. Chtěla bych být Billy někdy. A ne... Nefunguje to takhle. Počúvaj, a nemůžeš sklzávat do nějakej schýzy, akoby až někdy z toho? To zase ne. No má to, reguluješ to prepínanie. Jo. Nenaběhá ti Billy len tak, jakože v tramvaji. Ne, jen právě, že v práci, to je zvláštní. Okay. Ona se nějak vytvořila tak to má být. Tam nebylo ani jako úmysl vytvářet si nějaký alter ego, ale jasně. Asi, já si myslím, že z té psychologie to funguje tak, že aby ses nějak ochránil svoje psychické zdraví, tak jakoby tvoje mysl odštěpí kousek tebe a vytvoří si tam něco prostě, hele, tak když budu chodit sem a dělat tuhle práci, která je psychicky a fyzicky náročná, co si budeme povídat, no. Tak ti tady hodím ochranu a to bude ta Billy Star. Tak mi to jakoby přijde, no. A Billy je prostě velký profík, když to Míša je spíš taková. Já jsem spíš takový introvert, já nejsem jako moc ani člověk, který potřebuje být ve spotlightu a já třeba nejezdím na show ani nějaký... Žádné ty aerofesty, pódia a podobně. Teďka jezdím, ale protože dělám asistentku. Takže se mi to splnilo, že se tam můžu podívat, ale můžu být v tom backgroundu, nemusím tam někde jako zářit a vystupovat. A teraz si byla na poslednom aerofestě? Ne, Aerofest já jsem nikdy nebyla. Okay. Nejspíš půjdu až příští rok. Můžu to říct, pro koho pracuju? Ano. Viking of Last od Brittany Bardot. Jasně, a oni tam byli, ne? Ano. Okay. Ale já vlastně pro ně pracuji až teďka, co se bylo v Řecku na velkém Erotica Art Festival v Aténách. Ano. A tam jsem vlastně s nima byla prvé a teďka jedeme na Venus do Německa. OK. Ten už je jako velký celkom. To že? už je velký, to no. Jasně. To už je velký. Okay. Takže a tá skupina, oni majú nejakou erotickú show ako podfarbenú tými historickými viking kostýmami, čo si? No, to je masakr, to je úplně do detailu. Helenka je fakt genius, takže ona fakt jako, že to má všechno vypimpený. Včera jsme měli natáčení do 4 do rána, ale nádherný, ty výsledky budou prostě úžasný. Máme profesionální tým, kamera, zvuk, všechno a bude to fakt
strašně se na to těším a já jsem věděla, že nechci být součástí Vikingů jako herečka, ano. Ale spíš v té asistentské pozici nebo nějaký výkonný pozici, což mi fakt vyhovuje, musím říct. Na to sa musím pozrieť, lebo ja práve moje alter ego fotografické, čo nefotí holky ako erotiku alebo ako sexy, fotíte cosplaye a práve vikingov a také veci, tak sa divím, že sme sa nestretli nikdy. Akoby v tomto som fotil snad úplne všetko. Čo fotím tie boomcats a takéto skupiny. Čo to je? Tematicky. Boomcats sú zase holky, ktoré robia tieto show, choreografia, kostýmy, ale s ohňami. Také tie fakle a jako brutálny. Takže toto je podobné akurát teda Vikings. No jako zvláštně, já jsem teda tancovala u tyče, tak můžu to ani nevím, jestli lidi vůbec o mě ví, že já jsem docela dlouho byla tanečnice, pole dance tanečnice. A to mi jako úplně nevadilo, jako, ale ne, asi jsem s tím, jako, vždycky jsem se musela přemáhat, právě přesně, přetvařovat se, že jsem strašně jako extrovert a já prostě fakt taková nejsem. Ja mám takýto problém, extrovertný, ja som to aj to. A ten extrovert vo mne je ten, čo, neviem, na tých Playboy party to moderoval niekedy, tam plný klub. Teraz na podcaste sa vlastne dáva verejnosti vlastne v šanc, jak Slováci hovoríme, neviem, česky, to je jedno, to predložiť. Dávaš vlastne svoj face akoby na tú verejnosť. To sa řekne stejne. Jo? OK, dobrý. A potom sa vo mne prepne, bohužiaľ nekontrolovane introvert, doma. A ráno sa zobudím sa a úplne si hovorím, ty kokos, ja som včera videl ten podcast, ono to je ako vonku, Pane Bože, ako prečo ja som niekde na nejakom YouTube, veď to vôbec akože nechcem, ja chcem byť tu tak sám. Takže máš také vlastne taký svoje alter ego. Aby ma nikto nevidel, nikto o mne nevedel. Ja to mám stejne, no. Ale pritom vlastne moja práca je o tom, že čím viac som vidieť, čím viac akoby verejná prezentácia, tým to lepšie funguje. Hej? Aj u toho fotografa to je tak proste. Keď som bol po covide a po nejakej nemoci a nejakých trablech 3 roky doma zavrený na gauči a Netflix, tak mňa aj padli zakázky všetko, pretože tie holky akoby nevidia, že funguješ, nedávaš fotky kamarátov, kolegyň, tak proste idú inám, hej, akoby, vieš? A potom mám také otázky, a ty ešte fotíš? Veď som si myslela, že už nefotíš. Vidíš, jak rychle, byť tvoje jméno je fakt mega známý, jak rychle člověk upadne. Rychle. Jak je ta doba dneska rychlá a vlastně konzum totální a next. Proto já úplně nesnáším TikTok, jsem se to smazala, protože to je úplně přesně... Ja tiež. To si jak debil. To je hrozný. A že tam je ten autoscroll, ne? Že aj nemusíš tým palcom tam chodiť. Ty môžeš nastaviť, ako že to prepíná samo. Mně je úplně líto jakoby těch mladých lidí, protože oni v tomto prostě vyrůstají, že to je jako norma. Že to je normální, ano. A jako znám pár youtuberů mladých, kteří jsou teda úžasní lidi, jakože Tadeas třeba, jakože fakt ho úplně miluju, ten má 18 a ten má takový přehled. Ten mladý, který robí taky tie videá i naučné, ten je dobrý. To já koukám. Je 18. Já ho pozerám, chápeš, 52. A já v 35, takže zdravíme Tadeáše. Tadeáš, zdravíme. Výborné. No. Takže nemyslím si, že tohle generace bude strašná. Ale nemyslíš Koubienku, myslíš Tadeáše jenom. Tadeas. Ten. Ano. Lebo Koubienka to, nevím. A pak ještě sleduju, že ona se slečna 21, taky dělá různě true crime a dost podobný channel má jako on. Já jsem nie Justína. Jo, Justína. Just Justína, taky sleduju. Tak je skvělá úplně. Máme rovnaké YouTube kanály. Koukám, dobrý. Potom si vymeníme listy, playlisty. Ale áno, to sú presne kanály, ktoré sú k niečomu a tiež sa k tomu chcem dopracovať, lebo teraz samozrejme ja mám ten problém, že čas ľudí povie, ty tam máš nejaké pornoherečky a k čomu to je a proste podobne. Hej, tak hovorím zábava, veď ako nie každý musíme byť neurochirurg alebo kardiológ, tak niekto robí aj zábavu. Na druhej strane mám aj feedbacky, a to už ma viac teší, že vlastne prepojujem to porno s tým normálnym svetom v týchto podcastoch. Že akoby není to len proste samé anály, to vypípám a nejaké veci ako v konkurenčných podcastoch a nerýpem sa stále v tom. Nesnažíš sa jet na vlne bizáru. Áno, presne. A rozrýpáva to ako najhorší zážitok a čo tam kdo, neviem, grcal a niečo. Včera jsem se bavila s jedním hercem a on říkal, že absolutně jakoby nechápe, co ty lidi většinou říkají. Že oni kvůli té senzaci, a hlavně to jsou lidi, kteří si říkají pornstars, natočili 2 roky, promiň. Nemůžou se ještě titulovat tady. Team Stars. No, tam to, když máš třeba 500-600 cent, tak si můžeš říkat, že jsi star, jako jo. A rozhodně ne tady ty lidi, co... A oni hlavně si vymýšlejí a říkají nepravdy, jenom za cenu toho se zviditelnit. Takže prostě já beru jako svoji povinnost, pak trošku to uvíc na tu pravou míru, jak to doopravdy je. Jasné, ale keď ty takové lutro, ktoré ako už môže, keď ti popisuje scény z legal porna, víš, tam jsem měla exkluziv, prosím tě, já jsem už vyrostla, já jsem to dělala 10 let.
Já jsem tam byla úplně šťastná. Tak predpokladám ale, že to je asi pravda, čo mi teraz popisuje, lebo to sa mi vlastne popísal vlastne aj ten Pavlos a ďalší, ktorí tam teraz robia, to sa celkom zhoduje. A takhle, já jsem napríklad, že je to hrozně tvrdé už, nechutné. Já jsem chodila s majitelem, takže já jsem byla úplně od začátku. Úplně, jakože ono to začalo, pár měsíců to běželo a on si vlastně, jakoby, všim si mě, nahajroval mě, utáhnul mě do vztahu. On moc dobře věděl proč, protože jsem byla jedna z těch top hereček, prostě tam vůbec prodala jsem. Mama, když mi říkal, kolik peněz viděla na těch cenách, jako what? Dobre, tak teda poďme konfrontovať. Takže je pravda, že sa to strašne pritvrdilo až tak, že Lutro mi povie ako profík. Já jsem skončila kvůli tomu, že už jsem to nezdávala fyzicky a řekla jsem triple A nedám, je to nesmysl a jako prostě nebudu se jako tady nutit. Říkám, double A je nějaký moje tady prostě, to je nějaký můj limit, který jsem dosáhla. Jasné. A hlavně musíš naslouchat tomu tělu a já prostě jsem už zjistila, že jako už by to jako nebylo dobrý. Tak väčšina holek nedá single A a už double A už je jako teda už masakr. Ztratila jsem obrovský finanční příjem díky tomu, protože když tam děláš x let stabilně a ty peníze tam fakt byly obrovský za tu jednu scénu. Jo? Tam ono si to postupně zvyšovalo. To práve, môžeme to, mám také diskusie o tom, že časť ľudí povie, že to je, keďže sú veľké prachy, tam dostane holka 20-30 a hovorím, ne, ja som počul 50, 60, 70 tisíc. Taky, no. Čo je skôr pravda? Hele, tam si můžeš vybrat jakoby takový dva programy. Můžeš točit jakoby častěji a mít trošku menší peníze, ale pořád kolem 40 prostě za cenu, což je super. Jako OK, ale teda častěji. No, anebo prostě můžeš jít jednou za čas a máš prostě si řekneš svoji cenu. Tak já samozřejmě jako umím počítat, mám ekonomické vzdělání, tak si říkám, no, tak jako já budu radši chodit do té práce častěji, ale ne si úplně mega často. Takže si najdu střed. A vždycky jsem tam jako taky byl nějaký negotiations jako o ty ceny. Ale pak ve finále jsem už jako brala ty průměry a říkám, hele, i tak jsou to super peníze, ta práce mě baví a nebudu se tady furt vymýšlet prostě. Oni ti pak lidi mají radši a dají ti radši tu práci, když jsi v pohodě a nejsi takovej ten, co se furt hádá jenom o 100 euro třeba vlácnu, jo. Jasné. No. Okay, že ty produkce taky chtějí vydělat a taky potřebují. A oni neví, jestli ta tvoje scéna se zrovna tady ta prodá. Ty můžeš mít, já nevím, mám moje neprodávanější scéna třeba 3 miliony views a pak mám fakt hezkou scénu a tam má třeba jenom 100 000 views. Jasne. A na tom on prodělá, že? A nemá to logiku nějak. Jako nemá to vůbec na první dobrou, ano, to souhlasím. To je stejně fotky na Instagramu, videa, prostě nějaká blbost. že pro tu produkci je to vždycky jakoby riziko. Riziko, hej, prostě chápem, oni neví, chápem. Tak ty jsi takto blízko u toho, jasné. Ale bola si blízko u toho. No ale tak vlastně ale tým pádom potvrdzuješ to, že čo tí ľudia, ktorí sú dlhšie v branži, hovoria tie story, niektoré bizarné, napríklad z legálou. Jo, ale poslouchej zase, ty lidi, když si nechají tam ubližovat, já jsem tam byla 10 let, v životě se mi nic nestalo. Bývali, jo, nemáme úplně mega dobrý vztahy, ale na něm byly i trestní jakoby stíhání, mě psali i z největšího francouzského magazínu, jestli mi dám interview, říkám, že prostě ne, že já takovýhle věci nedělám. Jasně. Ale prostě je pravda, že tam byly holky, co měly třeba, když si nechali něco nadspat jako tam, a věděli, že to tam nepatří, třeba tenisový míček. Okay. A pak musí na operaci, promiň, ale ona k tomu dala souhlas. Jasně. A to jsou jenom takovýhle story těch holek, který, promiň, asi nemají nějaký stopky, nebo já nevím prostě. A pak řeknou, ta produkce je špatná. Ne, ta produkce není špatná, jenom ty si to necháš líbit od těch herců. Tam, já když jsem tam přišla, oni by si ke mně v životě nic nedovali, protože moc dobře ví, co by následovalo. Že já prostě řeknu, OK, fuck off. To znamená, že tam sa nestane, že máš teda prácu s tými x chalanmi a zrazu len máš míček zasunutý niekde. Je to nějaká dohoda predtým, že môžem ti tam dať míček? Lebo... A takhle, ke mně by se už hodně nikdo nedovolil. Já nevím proč, ale vždycky ze mě měli lidi nějaký jakoby velký respekt. Jsi taká hustější, hej. Asi jako působím mile všechno, ale umím se ozvat. Okay. Takže asi tak. Okay. A rozhodně bych nedovolila, aby někdo dělal s mým tělem něco, co já prostě s tím nesouhlasím, nebo o čem nevím. Ale ty z každý ty modelky si to pořád hlídat, co se děje, světla, tohle, kamera, jo, lidi okolo. Není to jako, že přijdu a lehnu, jak všichni si myslí, roztáhnu nohy. No tak jasné. Jo, že všem říkám, podívejte se na moje scény, co já tam mám, jako jo, co já točím. Já netočím nějaký romantický tady ňaňaňa, prostě jo. Pozriem sa, slubujem. Takový akrobatický spíš jakoby věci a jakoby... Kúknem sa dneska. Podívej se, ať víš. Dneska večer sa pozrel, fakt som to neviděl. A to je spíš pro ty lidi, co mě třeba neznají a říkají, že to je zase nějaká další taková, ta se jenom lehne a leží. Tak ne. Jo. Ne, tak to je práca. Keď to robíš dobré, tak je to fakt práca. Jakoby rozdiel medzi pornoherečkou a pornoherečkou sú strašne veľké. Ja to vždycky hovorím, že keď mi taká Tina Kay napríklad bola obľúbená, prišla, ja som robil fotky pre točením vždycky, že logicky. A tam som videl strašné rozdiely, kto je aj trochu modelka a kto je fakt len
čo si vie láhnuť, rozťahnuť nohy a robte se mu niečo. Nevíš, že to je úplně jakoby zajímavý, že nějaký modelky, který fakt jsou tady ty ležáci, ale jsou prostě krásný fyzicky. Ano. A prostě oni jsou třeba úspěšnější i než já. A mě to někdy štve, říkám, já jsem tak jako makala prostě. A jenom proto, že nejsem taková ta úplně picture perfect jako kráska. Tak prostě jsem fakt si to musela jakoby vydřít úplně, tu moji pozici. A pak přijde frérka, jenom je hezká, nic neumí a prostě jenom, tak tady jsem a teď vidíš a ty miliony a já jenom, no. Co dělám špatně? Toto a potom je ešte horšia vec, keď príde frajerka, ktorá není ani pekná a ty sa pýtaš tej produkcie, toto je to prečo? Táto vec. Čo to je? A ja aj kameraman sme uniky, alebo niekde, vieš, akože čo to došlo? Nejaká Američanka, úplná mrochta, no strašná, nechcem sa dotknúť toho, ale hrozné. A oni nám povedia, asistentky, my vieme, ale ona má strašne veľa followerov. Strašně veľa followerů v Amerike. Tak protože je chytrá a nějak si to prostě zařídila. Ano. Já to vím, já jsem blbá na ty socky, to prostě vím a potřebuji s ním jakoby pomoct určitě. Ale zase jsem takový hrdobec, víš, takže je to pak těžký, no. S těma AFkami mě to nabízelo tolik lidí, že mi to budou řídit. Takže já říkám, já to nemůžu dát jen tak někomu. Ty lidi mě znají a ví, jak mluvím, a nevím, jak komunikuju, a nemůže tam naběhnout texter a najednou tam začít, hey baby, send me $10, když to nikdy jakoby neříkám. Nějaký sexstar za tebe z Pakistanu. Ano, takže to si říkám, to si nemůžu dovolit si zničit takovou jako pověst, jméno. Jo. A já jsem asi taková, že já nejdu přes mrtvoly kvůli penězům prostě, no. Že já věřím nějak ty energie a to, že prostě když něco jakoby chceš, takže to stejně jako toho dostáneš a jde to i nějak čistě a nemusíš kvůli tomu zacházet do nějakých ty si ten typ člověka jako já, že vlastně chceš mať to meno fakt dobré, jakoby, že nejsi ten ty, že je ti to jedno, že ťa bude celá branža ohovárať, ale karma je zdarma, že jo? Ano, to je. Hele, jako stalo se, já jsem měla vlastní produkci a tam se teprve ukázalo, jaký lidi jakoby jsou a kdo jsou přátelé, kdo ne. Ještě jsem dostala jakoby služební auto, takový trošku sportovnější už jako a luxusnější a to bylo úplně vidět prostě. Ty jsi měla vlastní produkci. No, 50/50 a byla mi ukradena, takže vlastně teďka se to ještě bude řešit. Akože že niekto ťa zobral jako meno a akoby... No, byla jsem 2 roky vlastně s business partnerem, měli jsme lokaci obrovskou, všechno, no, jsme fungovali, prostě billystar.com normálně funguje jako portál dneska, která zneužívá dneska už moje jméno. A už to není tvoje. No, ne, jasně, že není. A hlavně ten bývalý obchodní partner zaregistroval veškerý ochranný zámky, takže nejspíš bude muset být soud a já nevím prostě co všechno, protože já to takhle nenechám. Už je to skoro 3 roky, nějak jsem se z toho psychicky oklepala a nenechám toho člověka vyhrát. Prostě nenechám ho připravit se o x let práce a možná proto jsem i vyhořila, protože jsem 2 roky na něčem makala a ze dne na den prostě konec. To bude ale drahé a dlhé, ne? Asi a nebo takhle, já to vlastně nemusím řešit. Ten člověk mě může zažalovat a samozřejmě ten soud zjistí, že Billystar, já mám na to důkazy, že jsem ji vytvořila já a ne on. Jo, takže to vlastně urobíš naopak. No, to budeš používat. Já chci čekat, když se on bude chtít soudit, tak ať se soudí on a platí si to výho. Chápu. Jo, prostě, takže jako teď to tak nějak ve mně vře a potkala jsem jednoho zajímavého človíčka z branže, se kterým plánujeme nějaký projekt, takže cítím, že teď když už jako mám někoho k sobě, komu věřím, takže že teď to vyjde. Doufám. Strašně těžké stretnout jako normálného člověka. Jako normálného. Jo, jenomže já jsem se nikdy neřídila intuicí. Ty to víš, všechno máš v sobě, ty víš ty pocity. Já jsem věděla, že do toho nemám chodit. Ale moje hlava, ježiš, produkci budu mít konečně, budu direktor a producent a to jsem vždycky chtěla prostě. Jasně. A budu makat a všechny editing jsem se učila. Jo, fakt jsem to byla hrozně zapálená. No a samozřejmě ten člověk měl poslední úmysly, že jo, takový nějaký jako vztahový a tak. A ne, tomu můžu říct 100krát, hele, pro mě je to jenom jakože biznis a samozřejmě byli jsme přátelé, potom trávil se mnou a s mamkou třeba Vánoce. Brala jsem ho sebou prostě za přáteli mýma, že on je cizinec a nemá tady nějak jako známý kamarád. Ale čakal něco viacej teda. No a to nepřišlo. No a pak to dopadlo tak, že na mě volal policajty a už jsem se bála, že mi ublíží prostě. Už to bylo tak jako agrese a všechno, že jsem nechala auto, otáhla jsem jako pryč. Říkám, a tak hlavně teďka byl všichni šťastný, že jo? Všichni ty lidi, co pomlouvali a to. Tak jsem se stáhla do ústraní a říkám, počkejte, takhle nenechám. A teraz bude teda nový projekt. Bude nový projekt. Takže, aby som tomu rozumel, teraz točíš, teda menej, vyberáš si, robíš teda OF-ko s nechuťou, to sa ti ako nedivím vôbec, to chápem, to je ako, ja to aspoň přiznám. Otrvá jako prase. Ja znám niektoré holky, ktoré to robia a robili to napríklad 8 hodín denne, fungovalo to super
Lebo to je fakt ako práca, vieš, opovedať, však nemusím to hovoriť. Že ja to mám ako brigádu spíš to. No tak, dobre, ako brigádu. Ale aj zarábali. No je tam priama úmera, že keď fakt ráno otvorili notebook a od 8 do 5 fakt jeli ako normálne v práci, tie PMK, tie platené message a neviem čo všetko, tak ako dobre, 5-6 tisíc eur mesačne holka, ktorá akoby... Jako no-name nejaká. No-name relatívne. Normálne slečna. Bez nejakého porna, len nude nejaké, ako na nuda pláži napríklad, vieš, ale že ten zájem, to písanie, všetko, lenže fakt si v práci 5 dní v týždni, 8 hodín normálne. To na druhej strane moje obľúbené prirovnanie pokladní z Penny Marketu by asi povedala, že tiež je v práci a nemá 5000 eur, hej? Ale zase nemusí svlékat, no, to je také, že niečo za niečo, no, tak jako... Ale třeba tím, že jako, já jsem vlastně přišla na to, že u nás v rodině moje prateta s tetou, tak oni byli nudisti. Že jsem je vlastně viděla od malička nahatý a možná, že mi to, jako proto mi to taky přijde, že normální. Jasné. Jo, my jsme přišli na návštěvu, oni tam chodili nahý v obě. OK, dobre. To si pamatuju z dětství, že vždycky tam ty bobry ještě se nosily, že já vždycky... Dobre. Poďme, chcem si nechať to péčko na Hero teda nejaké, nech tam niečo máme, lebo ja to vždycky, ja som v tomto hrozný podnikateľ, že ja som vždycky bol najslabší v vyzliekaní holiek. Ku mne prišla aj pornoherečka, ja som s ňou kecal, odišla, potom robím fotky a zistím, že nemám skoro žiadnu nahatú. Lebo ja vlastne tie holky nechcem vyzliekať. Ja chcem pekné holky. Áno. Vieš, ale potom si hovorím... Hele, já si teďka pamatuju, co ty jsi mi řekl, protože já jsem dřív nebyla úplně jako štíhla a ty jsi mi řekl, že mám že mám jako hodně perfektní postavu, a přesně jsem viděla, jak to myslíš. Jako. Počkej. Teď se pamatuju, že ten fotograf se ptal, jestli bys mě nechtěla nafotit a ty jsi řekl, no, ty pro mě máš takovou moc perfektní postavu. A mně to bylo jako jasný, že já jsem fakt měla jako o 10 kilo víc, než mám teď, jo, takže... A já jsem ti povedal, že máš hodně perfektní postavu. Tak bylo takový, jakože hodně kulantně zahraný. A ty jsi mi to úplně tak blesklo, ne? Fakt, jo. Nebo možná by to si nepoznal, protože já jsem jako vypadala dost jinak. Já jsem mal některé z minulosti takéto historky, bože. Ne, já to neberu nějak vůbec jako špatně, jo, takže... Poznáš Dominiku Jandlovú? Sofťačka, strašne známá, teraz fotí po celom svete, Juhoafrická republika, všetko. Ja som blbá na mena, možná podľa obličej, možná i Domini, Domini má na Instagramu. Ale ona je fakt sofťačka, to možno, že úplne není tvoj obor, ale ona tak ako známe sa, občas sa potkáme niekde, že? Ona keď začínala, tak tiež mi ju doviedol nejaký producent, že tu táto holka by chcela začať. Ja ho tak kúkam a hovorím, vieš čo, ty sa na to vyser. A dneska je to fakt česká topka. Vidíš, a nenecháme se, že jo to? Ktoré... I Mr. Test až se někdy utne, že? Prepáčte, holky, ja sa ospravedlňujem. Občas, na to, aké som milý, si myslím o sebe, tak občas mi ušlo také niečo. A tak možná 15 let zpátky vyvíjíme se jako lidé všichni. Jo. Já jsem taky byla trošku jako asi někde jinde, takže... Jo, jako ja by som sa teda fackoval niekedy za tú minulosť občas za niektoré tie veci. No, díky tomu jsi zase dneska tady. Jako... Menej arogantný, povedzme to určite, ešte viac milý radšej. No. Ale to mužský ego je jako takový silnější než to ženský ego. Máte to těžký tady v tom. My si porovnáme tie péra vždycky, vieš, obrazně povedané, nechtě, no. No tak já to znám nejenom obrazně, takže normálně. Ale oni to fakt dělají, jako. Tak určitě, prosím tě. Jak malý Jardové, vždycky. My jsme... Počkej, máš větší, počkej, no a v kousek jenom. Ne, ty ho máš, ale ty máš zase tlustšího. A teď jako, oni se tam takhle obdivují. Prosím tě, já se přiznám do Rilska, pozdravujem Roberta Rosenberga, já si chodím, já ho potkávám vo fitku, my chodíme spolu a tam sa často stretneme. Bohužel pre mňa aj v sprche. A teraz normálne s ním kecáš, vieš. A on ako fakt hovorí dobré veci, on mi dáva také tie motivačné, vieš, že Robert je skvělý. Aj keď sa ti nechce, len tam proste prísť. A to si strašne cením túto radu, lebo sa mi nechce, ale už tam teda prídem, poviem tak 10 minút, dám 10 minút. A víš, on ti nejak ako a už sa ako, vieš, už sa naštartuješ a proste, a toto mám od neho zo sprchy. Ale práve ako mi dával túto radu, tak som kúkal na neho takto, počúvam ho a hovorím si, môže mať človek tak veľké péro? Prdele? Koukám na seba a dobré, nejsem na tom úplně zle. Já si taky nemyslím, že ty jako, tak vypadáš, jako, že jsi jako chlapák. No, nejsem na tom úplně zle, ale jako v tom té konfrontaci, jak jsme se bavili, že nechtě. Ale hlavně se, oni ty herci pak říkají, že to není jako vždycky výhra a proto třeba i točej, protože normální ženská to vidí. Tak já jdu, čau. Ano. Našťastie pre nás menších, než je Robert, pozdravujem ešte raz, že holky sú také milé, že nám tvrdia, že to je vlastne OK. Mať nejaký, ale je to pravda. Mať nejaký trapných 19, hej.
Tak to je jako dobrý, ano. To je víc jak český nadprůměr. Teraz som si vystredil práve, lebo vraj český priemer, buď to počujem 13, alebo 16, neviem, niečo medzi... No. Takže som schválne povedal trapný 19, aby som trošku nasral niektorý. Tak dobrý je, že tebe jak nikdo nevidí, tak si o to každý může jako představovat, že jo? Jasné. To je fajn. Tak jako třeba u těch sofťaček si taky každý může představovat, jak by to jako bylo, jak by ona u toho vypadala. Když to u mě, jako když mě vidíš prakticky inside out. Rozumiem. Premýšľam teraz, čo je lepšie, či to vidieť a vedieť. Každý má svoje a každou holku chceš vidí v jiný pozici. Proto prostě někdo je sofťanda, někdo dělá lesbička a někdo dělá všechno prostě. A je to takový, jako taková, ta diverzita je tam prostě velká. Sa mi páčia tie slova diverzita, také, čo púšťaš, to je pecka, vieš, v tom takomto rozhovore, to je dobré, Jakú máš školu vlastne? Okrem teda, čo máme každý života, že? Střední ekonomku. Střední ekonomka. Účetnictví zaměření. Ne. Jo, nikdy jsem to nedělala. Ale můžu si dělat daně, aspoň daňový přiznání, tak se hodí. Vieš, čo je DPH? Ano. Dobre, tak kontrolná otázka prešla. OK. A čo je HDP? Hrubý domácí produkt, myslíš? Áno, dobre. Takže to si ako nepleteme. Já jsem šla i na vysokou, ale po prvním semestru jsem zjistila, že já chci spíš jít do práce, než tam poslouchat nějaký... Já strašně nemám ráda, jakože nad sebou nějaký autority, jo? A teď oni tam něco jako přednášej. A vlastně vidíš, jak nějaký typ profesoři byli fakt arrogantní, No jasně, to je individuální. Pardon my language, ale jde o to, že třeba na právo jsme měli fakt prostě debila. To bylo hrozný. A já vím, že by mě tam celý ty 3 roky hrozně jako dusil. Takže profesor, jeho to je individuálny. Môj otec je profesor a je výborný, rozpráva tak zaujímavo, že ešte ja sa započúvam niekedy, ale je to individuálne. To kde učí taťka? Učil, už teda nie, ekonomka v Bratislave. Profesor ekonomie. No tak tam jsem měla jít, čo? No vidíš, skoro sme sa přes taťku potkali. Ešte taký. Takže ja som ti povedal, že máš moc... Jakou? To si musím... Ja som ti povedal, že máš moc luxusní postavu? No perfektní. Takovou to jako perfektní. A mě bylo jasně, myslíš, že mám špeky, já jim to řekni. A že, kde som to zobral toto? Jako to vůbec nechápem. Bol som to ja určitě, hej? Určitě. OK, dobré. Já mám fotografickou paměť, já si pamatuju obličeje. Třeba ne úplně jména, ale obličeje, já prostě někoho vidím a už na něj životně nezapomenu. Ak niekoho potkám. A ja sa podobám na seba? Lebo niektoré modelky, čo ma stretnú po 5 rokoch ako Martine, seš to ty? Neviem teda prečo, ale dobre, pribral som, tak, ale tak ty oči člověk jako nezměníš, jo? Jo, modré oči, OK. Nebo takový ten pohled, jako člověk má každý takový svůj charakteristický look, jo? Chápem. A já se snažím každému koukat do očí, když s někým mluvím. Ano. Já věřím tomu, že oči jsou brána do duše. Ano, těž. Ale dřív jsem právě, že tím lidem do očí nekoukala a napálila jsem se milionkrát. Víš, že jsem žila ten život taky na povrchu hodně a jako nešla jsem jakoby hloubš do toho, těch věcí. A já mám přeci, že jsem lidí ani jako fakt nevnímala, jakoby, že tak okolo mě všechno proplouvalo a to je hrozně zvláštní takový uvědomění potom. No. Ale člověk si všechno uvědomí, a když se mu stane něco jakoby špatného. Vieš, ako si overíš, ty keď máš také zlé skúsenosti s tými business partnermi a teraz ideš do nového biznisu, dám ti radu staršieho, môžem jednu? No, tam to bude jako, že ta firma bude moje, víš? Takže okay. Ale dobré, já rozhodně nepůjdu s nikým do toho, že každý, ať si máme svoje. Jasné. Budeme se navzájem třeba fakturovat, ale rozhodně už nechci s nikým firmu. OK, ale dobré, ale budeš mať nejaké spolupráce, víš čo, blablabla, stále niečo. Najjednoduchšie, ak si overíš úmysly človeka je, a naozaj to funguje za mojich 30 rokov, lebo ja vlastne som fotograf ako brigádu, použijem tvoje slovo, to nie je moja hlavná práca. Aha. Ja vediem firmy, normálne firmy, zamestnanci, logistika, prostě všetko, jako audity, sklady, inventúry a také, jako normálne. Jsi taky chytrý. Ale tak hovorí sa to. Inteligentní. Hovorí sa to. Inteligentní chlapec. Tak, no chlapec už dlho nie, ale tak áno, ďakujem. No a moja skúsenosť je, že človeka si otestuješ najlepšie tak, že v dialogu o nejaké veci, tam je viacero kontaktov, sa snažíš od neho dostať tie veci písomne. Ja nemyslím zmluvu. Pošli mi to WhatsAppom, napíš mi to. Dohodli sme sa 30%, 25%, blablá. Jasne, môžeš mi to poslať WhatsAppom, alebo textovkou, mailom, to je jedno. Dává to smysl, táta profesor ekonomie, že? Ľudia, ktorí majú krivé úmysly, sa z toho vyvlečú a spoliehajú sa na to. Ne, však to ja ti zavolám, to si zavoláme, to sa stretneme. Poslal by som ti to, vieš, ale bude lepšie, tak sa stretneme, ne? Čo to budem posielať, ne?
neexistuje, potom si uvedomí, že s týmito ľuďmi, keď sa obzrieš dozadu, nemáš skoro žiadne písomné záznamy. O ničom. Všetko je len, no počkaj, ja som myslel 25, ale potom som predsa hovoril 30, ne? To si už nepamätáš? Vieš, že také ako... Gaslighting, snaží sa ťa... Presne. Přesvedčiť, že říkajú Takže a podobné je, keď niekto napíše, môžeme sa zajtra vidieť osobne? A ty akože, a prečo, k čomu? No, mám také téma, ale to osobne. To nikdy. Ja vždycky, pošli mi v jednej holej vete predmet toho stretnutia. Keď to není schopný sformulovať, strata času. Predáva ti teplú vodu, predáva ti poistenie, nejaké pičoviny úplné. Vieš, lebo on vie, že je to blbosť, čo ti ide povedať a bojí sa, že keď ti to napíše dopredu, tak ty to proste odmietneš. Takže ťa zmanipuluje do stretnutia a že potom face to face už ťa nejako, vieš, potrebujem požičať prachy, ty by si mohla mať, ale keď napíšem proste, Míšo, prosím ťa, môžeme sa stretnúť, chcel by som si od teba požičať 20 000. Tak riskujem, že hneď som odhalil ten predmet a ty mi napíšeš, vieš čo, ja som chorá, nemám čas, alebo proste ti nepožičiam na srdci. Nemám a podobne, hej. No lenže takto osobne, vieš, Miško, mne to proste neviem, Latvina mi odpadla, toto, nemáš 20, vieš. Ani víš se, na tohle třeba, jako byla jsem obětí takových lidí, ale já už ze zásady peníze nějak jako nepůjčuju. Když už taky někomu dám a když budou chtít, tak mi je vrátí. Třeba mámě. Nemáš kilo. Já stovku mám, v pohodě. Půjčím ti, neboj, dám ti 100, v pohodě. Dobre, okay. Jo, ale snaží se nějaký, také ty lidi už ani mi nechodí do života, ale snažili se a já říkám, sorry, prostě ne, že nemám, ale jako já nechci ani dát. A já si říkám, já těm lidem budu říkat i ty pravý důvody, ať se nad sebou zamyslej. Tohle je medvědí služba totiž. Jako já jsem byla v takových srágorách a taky jsem se z toho dostala vždycky sama. Já jsem si v životě od nikoho nepůjčila ani korunu. Jako od banky ano, na projekt jeden. Jasné. Který, to je právě ten projekt, co bude. Takže od banky jsem si jako půjčila peníze, ale ne, že bych někde chodila. Já když neměla jako co do pusy, tak já prostě, já jsem i dělala uklízečku třeba, fakt když byla nouza. Jo, prostě chodila jsem uklízet. Uklízela jsem u milionáře, který teda platil dobře, jako to bylo jako fajn. Dala jsem si sama prostě inzerát a hned první klient byl ten milionář, ten mi platil úplný nesmysly, jako přesně, pošli tam to přání a dostaneš ho. Ano, dobre. Dostaneš to, co prostě chceš. Ano, to s tím souhlasím. Jo, jako s tím, že já nemám problém prostě přesně jít uklízet, nebo teďka dělám v autoservisu na částečný úvazek, jo, teďka budou gumy, takže já prostě i přezouvám auta. Jo, jako nebojím se té práce a nemusím, jako, že já jsem modelka a já jako budu dělat jenom OnlyFans a budu jenom točit. Ne, jako já jsem chtěla něco v tom životě zažít a jako i vymanit se nějak možná z toho péčka, ale ty si říkám, jako já to vlastně mám ráda, tu práci, že jo. A chtěla bych ten projekt dotáhnout prostě do konce a být prostě direktorem zase a mít vlastní produkci. Takže teď doufám. Až budeš potrebovať niekedy fotiť pekné kavery, tak prídem. Ďakujem. Určite. Dobre. Určite. Budu ráda. No, dobre, takže áno, pošli to tam, vesmír ti to dá, ja to si to skôr vysvetľujem tak, že stanovíš sama nejaký cieľ a motivuješ sa. Teraz je jedno, či to dá vesmír, alebo ty sama, ale proste vidíš to a si motivovaná to robiť. Vízia podcast, hej, 1000-krát som to chcel zavrieť, pretože proste vieš, každý 18-ročný, ktorý bol v Likehouse, má hneď 300 000 views a ty máš proste 300, nie 1000. No ale potom to rastie. Už teraz mám na epizódu 20, 25, 30 000, takže už ako dobré. A to nie som žiadny Tadeáš Koupienka a podobne. Ja ani neviem, kto je, takže... On taký tiež Likehouse, no proste. Vieš, to sú tí, čo majú lacno trošku ten fame. Bez práce, vieš, ako trošku. Ja to nemám za zlé, ale oni potom vôbec nevedia, čo s tým tí ľudia. To je to hrozné. Já si myslím, že my máme trošku jinou cílovku na posluchače a těch lidí jako, asi jich je míň obecně, možná lidi, co jako hledají nějakou trošku zábavu, která jako má aspoň nějakou úroveň. Neříkám, jo, třeba já taky se podívám na nějaký vtipný video, jo, jasné, jako nevadí mi to, ale takový to praní špinavého prádla a tohle. Jasné, prostě, áno, ale presne. Se navzájem, a bože, to jak si povedala Tadeáš, potom mám polhoďku na to pred zaspaním pustiť si podcast a teraz si môžem pustiť nejaké reakcie na reakciu, ako niekto niekde sa posral s prominutím a teraz 3 reakčné kanály to urobia reakcie. A já nevím, proč to ty lidi vůbec dělají, proč mají jako zapotřebí sdílet názor. Je to jejich názor a teď tam rozjede ta diskuze. A ty lidi se tam hádají. Říkám, lidi se hádají kvůli tomu, že někdo má jiný názor? No, protože... Že neumějí přímo jiný názor. Najjednoduchší content sú tzv. Reakcie. To znamená, teraz niekto zobere tento môj podcast, vieš, to je také to, že to je také to, že to a tá hlavička dolu. Pustí si kousek, stopne. Proč tady říkají tohle a proč tohle to prostě? Jo, a potom ešte je moda, že potom zobere niekto tú reakciu, urobí na to reakciu.
to už je úplně levný content, že už reaguje na takže reakciu. Takže chápoš to. Ano. Takže nakonec už co už je ta reakce na reakciu, tak jako tam už je to úplně o ničem. Takže vlastně ten člověk, co dělal první to video, ano, tak ten vlastně sa namakal. ten třetí už říká něco úplně jiného a už to vůbec není pravda. Prvý sa namakal, druhý sa na tom priživí a tretí sa priživí na tom druhom, čo to trošku okomentuje. Ten člověk, aby si dneska dával copyright úplně na všechno, i na každou epizodu. Toto nejde. Na druhé straně ono to je také dvojsečné, že ale zase dělá to promo trošku. Oni přesně, oni mluví o tobě. A tady jenže zase oni ti dají ty sledující, který ty možná nechceš. Víš? To je pravda, ale môže tam byť, on síce urobí kritickú reakciu, ale môže tam byť polka tých jeho followerov, ktorí povedia, ale však ten chalan alebo tá holka tam neznie blbo, však to je celkom dobré, idem sa na to pozrieť, na ten podcast, vieš? Že keby my máme takého, neviem, poznáš Sibiřana? Tak Sibiřan je největší youtuber, ten v tej maske čiernej takej, čo hovorí... Ja som žila asi pod kamenem půlka. OF Šlajský, to je jeho názov. OF Šlajský, to ste akože vyholky. Šlajský, to je jeho trademark, alebo teda, jak to povedať, ochranná známka. A on stále o tom hovorí a podobne. A vlastne tie holky niektoré sa snažia vlastne vyvolať u neho tú reakciu, aby práve on na ne reagoval, ako Verča zo Stravy, teraz Veroník a podobne. Tá schválne jede videá, kde proste úplne moc prehnane, sorry Verčo, moc to je prehnané, ale dosiahla to. Všetci títo youtuberi, Píťa TV a Sibiřan a podobne, robia na ňu reakcie, ale typu, že nejhlúpejší holka zo Stravy a blbka tak zase lidi, se ozvala. prosím, nedělejte na mě reakce, jo, protože já v Česku fakt nechci být vůbec zaškatulkovaná nějak jako ani v nějakém fejmu a přesně nepotřebuji na sebe upozorňovat. Já prostě já chci, aby OnlyFans kupovali spíš cizinci, jo, prostě bych měla pohodu, abych mohla vylízt na ulici, jenom musela jsem se stydět, že jo. Jasné. Jo, nějaký ale bezáry. Ale potom je dobrá otázka, teraz budem proti sebe, ale teda prečo si vlastně tu? Alebo prečo si bola v banánoch a melónoch? Protože jakoby... Ty vlastně nechceš akoby tuto moc protože se vybírám zase, komu ten rozhovor dám a jsou to lidi melony, banány, kluky prostě znám dlouho a jasné. Máme tam jakoby fakt hezky nastavenou důvěru a vím, že všechno, co se tam prostě jakoby přesně taky mi pošlou ještě, než se to vydá. Já se podívám, můžu k tomu mít nějaký připomínky, jo, že je tam fakt nastavená ta důvěra a samozřejmě o tobě mám taky velice vysoké mínění. Takže, jako... To jsem já. Děkujem. A já jsem taky nějaký pocitově říkala, jo, tady k tomu člověku bych chtěla jít. A tak my jsme to měli po haluzi u Lutra, že jo, když jsme se potkali. Jo. On nás vlastně seznámil, že on, hele Billy, tak byla k tobě na podcast. A ty, no, tak to by někdy mohla. Jo, a pak to byla vlastně náhoda tehdy. A pak jsme se nějak nekontaktovali, nějaký 2 měsíce, že, nebo jak dlouho. Ano, a ty jsi mi vlastně napsal, hele, počkej, jsme se vlastně nedomluvili, že jo? A já, no, ty si nenapsal. A ty, no tak prepač. A já, ne, v pohodě. Vieš prečo? Lebo ja som zvyknutý, že ja mám asi 10 holiek rozrobených, včetne aj mojich kamošiek niektorých, ktorými proste je taký problém ich sem dostať. Oni chcú, ale teraz letím tam, teraz vlastne mám prácu, strašný problém. A ja teda berem ako normálne, že v mojej hlave, že niečo sa 2 mesiace nedeje, nehýbe. Takže preto ja som bol v tom, že my sme si napísali. Mne to taky nevadí, takže... Ale akoby čakám na teba. Ale potom kúkam do SMS-kovej histórie a tam to vlastne stojí na mne. No takže... a ja som čekala na tebe zase. Na sebe čekali. Čekali na sebe, ale vyšlo to. Dajme ešte nejaké, každého zaujíma vyholky, erosenky, jak tomu ja hovorím, stať pekne. To je hezký. Určite lepšie než Sibiřanové šlajsky. Erosenka, alebo sex workers. Šlajska si to vôbec znamená, šlajska. No akože ako také, no, taká, je to hodně hanlivé samozřejmě, no. Tak si myslím, že ten člověk spíš schazuje sebe. No. Já, víš co, člověk tě může jenom urazit, když to od něj přijmeš, tu urážku. Já som minulé, samozřejmě netvrdím to, ale viděl som nějaký YouTube na něho reakciu, kde někdo vytiahol také samozřejmě asi zlou pomluvu, že on mal niečo s, ktorá je to Kafu a ta druhá, jak sa volá, Holakis. Tie 2 topky české. Jo, X-Holakis. Že on mal nejaký projekt s Holakis a vraj od nej čakal viac a to sa nestalo, tak teraz sa úplně zvrtol a je strašně, má strašnou žluč na ty holky. Ale víš, co je nejhorší? Ono v těch médiích vůbec nevíš, co je pravda. Ty lidi záměrně vytvářejí takovýhle dramata, aby měli followers, jo? A to není jenom ten samozřejmě českýho YouTube nebo českého internetu, to se děje všude. Ty lidi vlastně vytvářejí, to vlastně vůbec není reálný. Oni vytváří schémata a vlastně manipulujou svoje diváky, což mě neskutečně vadí, proto já tyhle lidi prostě nebudu sledovat. A nějaký ten jeden, co dělá ten mukbang,
Američan, má 8 milionů sledujících a prostě hejtuje všechny a teďka nějak zhubnul. Jo, já ty mukbangy třeba, já to prostě miluju, já jsem na to ráda koukala, ale na takový ty hezký, víš, jak ty lidi jeděj. Ano. A on prostě úplně tam všechny hejtuje, jako, ale má to dobře promyšlený, má prostě taktiku na manipulaci svých sledujících. A já ho prostě sledovat nebudu. Tak. Vím, že je mu to úplně jedno, ale říkám, ho sledovat nebudu. Tak. Jasně, nasrat celý. Přesně, a rozmazat. Takže, jo, to som chcel, že vlastne, jak si na tom vo svojom živote s chlapmi, predpokladám? Nie si ďalšia lesba nebo by? Ne, nejsem lesba. Si aj na chlapov, klasika. Jo, tak měla jsem období, kdy jsem se hledala a měla jsem jakože něco s holkama, ale určitě jsem jako na chlapy. No. OK, dobré. A teda chlapi, už si mala asi šancu celkom, keďže ti je teda tých 35 už nejakých poznať všeobecne, tak daj nejaký globální názor na chlapov. Ježiš, to nejde. Nejde? To je jako říct globální názor na ženy nebo na děti, prostě to nejde. Jo. Tak ženy jsou super. Nebo na národy prostě. Tak ženy jsou super. Tak chlapi jsou taky super, ale tak narazíš na psychopata, že jo. No jasné, já myslím prostě tvoju historiu nějakou. No tak jakoby... to není asi úplně jako růžový. A já si myslím, že to bylo hodně jakoby tím, že já jsem jako taky dost zraněný člověk z dětství a řeším to samozřejmě na terapii už dlouho, ale když jsem byla prostě mladá, tak se na mě lepily takový ty, no jako hovada, když to řeknu. Co to znamená hovado u chlapa? Hovado, no prostě se neumí pořádně chovat, jakože tě lovebombuje tě na začátku a pak tě prostě, jo, začne taková ta devalvace lehká, že jako, to je dobré, lovebombuje, jsem nepočul. Okay, no, okay. Tak byla jsem s člověkem, co měl trošku nějakou takovou poruchu, takže jsem se o to zajímala. A takže jedu tu hantýrku vlastně. Jasné, lovebombuje, to je pecka. To je dobrý. No ale tak oni tě nějak musí nalákat, že jo, aby nemůžou hned ti říct, hele, já jsem prostě kretén, že jo, jako. Nebo moje úmysly s tebou jsou takový, že jsi pro mě jenom kus masa a jsi pro mě nějaká trofej, že jo, takže. A kretén se jako prejaví v tvojich očiach? No, až po nějaký té době, jak se prostě k tobě chová ten chlap celkově, okay, jo, že tě třeba podvádí, neváží si tě, lže ti, já nevím, furt něco není dobrý, pak ti řekne, že jsi stloustla a takovýhle jako věci. A já jsem si to dřív fakt nechala líbit. Dneska bych řekla, miláčku, tak v pohodě, tak já jdu, ahoj. Tak si najdi nějakou anorektičku. Já už znám svoji hodnotu dneska, ale to prostě byla moje vina, že jsem si přitahovala takovýhle typ chlapů. Já jim to vůbec nevyčítám, oni se sebou musí žít, takže... Je jasné. Jeden teda už je po smrti, jeden z mých bývalých. Máš tam nějak prsty? Nemám, ne. Nemoc zasáhl covid a osud. Ale poznám takých lidí, čo na covid. Strašně bohatý člověk a přesně vidíš, že ty prachy jsou ti úplně k ničemu, pokud prostě nemáš rodinný zázemí, nemáš přátelé. Takže peníze jsou fajn, ano, jsou nezbytné k životu, ale mít jich hodně, jako k čemu? Aby si člověk furt kupoval nový auta a nový nesmysly a nový ženský a nový kabelky. Jo, to je strašně prázdný. No. Okay, takže ty vlastně nemáš jako chlapa nějakého stáleho? Už máš? Mám. A pohoda? Jo, teď je pohoda. Jak dlouho to je? Pár měsíců a je to jakoby přítel z dětství. Fakt se známe mega dlouho. A že ho zdravím, on ví. OK. A hele, já to nechám tak plynout, víš, já nechci do něčeho jako skákat a tlačit. Takže jsi mladá. Já se nechci děti a on už dítě má, takže my jsme v pohodě. Já fakt nemám kam spěchat. Jo. A nechceš děti, prečo? Já tak to asi vnímám do téhle doby, jako jo. Já bych nechtěla dát své dítě úplně do nějakého tady jakoby, z toho školství veřejného. No. Taky jsme to přežili, ale prostě mě celkově vadí i co se tam učí, že polovina nesmysly, promiň, jako nechci být nějaký demagog nebo, jo, ale myslím si, že hodně věcí už jsme dávno prokázali, že jsou jinak v té historii, ale ono se furt učí stejně prostě, jo. A furt se snaží přesvědčit, že lidstvo všechno ví, přitom jako, co my vlastně. Vím, že nic nevím, Sokrates, jo. Ten to jedinej vystihnu. A jako já o tom přemýšlím ne z romantického pointu, ale z toho, že jako mít dítě je fakt velká zodpovědnost. A mám kamarádky, co mají děti, jo. Starala jsem se jim o ně a vím, jako, že to není jako sranda. To není sranda. A já nechci tomu dítěti, já jsem z rodiny, kdy zrovna ty vztahy nebyly hezký a já bych nechtěla nikdy ublížit svému dítěti. Takže dokud si nejsem jistá, že jsem fakt stabilní osoba, tak prostě bych do toho nešla. Jako no. A mám z toho strach osobně, jakoby i celkově, jako, nevím, mám z toho strach. OK. A ty máš děti? Já mám dve velké, už jako mega velké, mega. Tak se z toho nebál. No tak to som bol mladý a blbý, to už teda by som sa bál, ale jako úplne by som hovoril to samé, čo ty teraz. Ale už to mám akoby za sebou. Jedna má 30 niečo, druhá má 25,
niečo, tu mám dáta narodenia, neviem, to by som musel rozkodovať. 92. A 98. Tak to je o 3 roky mladší než ja. Takže tak. Že bol som rýchly. No. Došiel som z vojenčiny a hneď čup, prvý sex. A bolo Fakt to. No dobre, druhý. První a druhý. Ale super. Holky sú výborné, všetko paráda, som rád, že už mám takto staršie. Bol som vlastne jakoby slobodný v úvodzovkách brzí, že boli vlastne veľké. Říkám si, že jsem taky typ dětí možná měla dřív, když jsem byla mladá, ještě taková naivní. Ale ono to nějak nešlo. Já jsem měla nějaké zdravotní problémy a nějak to vlastně nešlo. A chtěla jsem jít s bývalým partnerem na umělé oplodnění a já jsem se z toho vycouvala. Já jsem řekla, hej, jako to ne. Já jsem byla i na těch genetických testech, všechno už bylo prostě připravený a já no. Ne, čím sme starší, tým to je také, že vnímáš to, že nechceš nespať 2 roky a nejaké, to by mi asi nevadilo. Nevadilo? Mne už asi jo. No. Tak ty jsi jakoby ten táta, ten můžeš odejít se vyspat. Ten starší od teba ešte o 7, počkaj, 35, 52, to je komplikované, 17 let. Ty pič, 17 let. To si, že moje máma, no. Teoreticky moje dcera, taká hodně brzká. Mámě je 53, můj. Ty vole. A tak jako to jaký nevypadáš samozřejmě, že jo. Jako. Já jsem si myslela, že ti je tak, já nevím, 44. Ďakujem. Takhle kolem, takže. No vidíš, takže my jsme takový jako babyfaceové buba. Prostě oba úplně. Úplně v topu. V topu, jako. Musíme to skonštatovať, ale čo je pravda, to je pravda, no. No, dobre, no. Přesně okay. tak, přesně tak. Takže chlapov máme týmto ako vybavených, takto rýchlo. Boli problémy, teraz máš asi dobrého. Já bych to asi nějak nerozpatlávala, dobre, protože jsme tady mohli být další 3 hodiny. Jako, jasné. Čo je, dobre, tak aspoň takto. Čo je u teba najdôležitejšie 3 veci na chlapovi? 3 veci. Môžu to byť od očí po charakter nejaký. Tak sledově většinou je mi to úplně jedno. Jako. Fakt jo? Já nemám žádný typ. Teda vždycky mi to vyšlo tak jako modrovokej a třeba světlý vlasy většinou. Nevím proč. Takže možná mě asi podvědomě přitahují nějaký nordický typy třeba. Když blonďáci modrovoký. OK. Nebo plešatý. Plešatý, OK. A charakterově, tak hlavně, jakoby, aby byl ten člověk upřímnej, no. To mě asi, aby ke mně dokázal být upřímnej. A aby mě respektoval a vážil si mě. To je asi pro mě to nejdůležitější. Ano. A to je to nejvíc, co si myslím, co může mě dát. A je to, co ty muži většinou, oni vlastně ani neumějí dát, protože většina lidí to nechce. Většina ženských chce barák, peníze a děti. Jo? A já spíš jako asi hledám něco jakoby víc, no. No víc, jinýho něco hledám. Veľmi ťažké je, ja som si to uvedomil až 52 teraz rokoch, že vlastne neznášam to na iných ľuďoch a tiež to občas robím a to je jakoby slubovať niečo a potom nechávať v takej mlhovine, akože, neviem, ty by si povedal teraz, Marťaza, vieš ma dostať, ja neviem, na show k Mii Khalife alebo k nejaké americkej star a ja ako možno cez 10 ľudí, áno, ale vlastne, aby som povedal, vieš čo, asi neviem, ale môžem skúsiť, lebo to je úprimná odpoveď, tak keďže chcem ti urobiť dobré, u mňa to má aspoň dobré úmysly, z dobrých úmyslov, tak poviem, jasné, vieš, a potom vlastne zbytočne sa dostanem do nejakých, akoby, a vyzerám neseriózne. Takže teraz pracujem so sebou na tom, aby som hneď povedal tú... Jakože chceš každému vyhovieť. Áno, vlastne. áno, a preto som niekedy, ale potom skončím ako blbec, vieš, potom ty by si mi volala zajtra. A tak ako Marťas, ako je tam ja, ako to vyzerá tá akcia a teraz, ty vole, to ja som mi slúbil. No, písal som tam a čakám, vieš, a už sa zamotávaš a úplne robím z teba vlastne blbca, ale pretože som ti chcel dobre. Učím sa a darí sa mi a je to krásny život, jednoduchý. Radšej ti rovno povedať na túto vymyslenú situáciu, fakt ho nepoznám, asi to nepôjde, ale skúsim napísať, neviem, poznám JTho, tak napíšem JT-mu, či ho nepozná, ale dávam tomu 3%. JT z Fake Hubu? Hej, to si myslel niekoho, hej, no, alebo Niky, alebo to je jedno, Janu, jeho ex, to bola aj moja ex inak. Máme s JT rovnakú ex. Tak jestli budeme měli podcast, tak si tě pozvu asi. Dobre, dúfam. Takže toto, a je to veľmi ťažké, lebo prirodzene my, čo chceme ako každému vyhovieť, teda hovoríme my, máš tendenciu tým pádom dávať niekedy nereálne sľuby, len pretože nechceš sklamať toho človeka. Vieš? Já jsem to dělala taky, no, ale třeba já jsem to fakt jako hned začala řešit. Jo? Já jsem začala taková, jako, jo, jasně, já ti pomůžu, a hned žhavím dráty a jela jsem prostě. A většinou jsem to teda zařídila, jako by prakticky i nemožný věci, ale stalo mi to hrozně moc energie. Prakticky jako
Jako člověk říká, že to dělá nezištně, ale každý v koutku duše očekává, že ten člověk mu třeba aspoň poděkuje, nebo něco. Že? A pak se to nestane, ty tady úplně nějaký haluze zařídíš. A tak dík, nebo OK. Tak jako zklamě tě to. A to ti zase ukazuje jenom o tobě, jako, tak proč já to vlastně dělám, jako? Za prvý, když to nedokážu dělat úplně 100% nezištně. A za druhý, ještě jakoby mě to strašně jakoby zajebe vlastně, že jo? Ano. A nebo přesně, někomu něco slíbím a prostě vím, že to jako není reálný, ale chci strašně tomu člověku pomoct. Ano. Ale tak nějaká, podle mě z dětství, nějaký blok prostě takový to, ano, jsem ten hodnej syn, ano, jsem ta hodná dcera. Jo, to asi mám. Ja, a to by bolo zase to by bolo na 4 hodiny, no a dobre. Dáme nejaký druhý díl možná. Druhý díl o hodných dcerách a hodných synech, áno, to je áno. Ja som doteraz žijem v tom, že vlastne musím byť hodný syn a mám z toho miliardu problémov akurát vždycky. A teraz sa vlastne učím žiť pre seba a už ne ako pre niekoho byť hodný, nehodný, proste pre seba. Samozrejme byť fér, byť všetko, ale najlepšie ani ne, že byť hodný, byť fér je viacej. Povedať ti hneď to nejde. Marťa, môžeme o víkendu na výlet. Ja už viem, že mám toľko práce, že to asi nepôjde, ale poviem si, nesklamem ju. Tak hej, pôjdeme. Ale potom sa blíži ten, a ty už ako, tak čo, tak kam ideme? Už je piatok to a ja teraz ako vlastne... Jako vlastne, že toho človeka to trošku i blokuješ. Už je, presne. Už je poviem, že to vlastne nejde, alebo ešte to nejak zariadím, zruším podcast na sobotu. Čo mám robiť, vieš? Ja som preťažený brutálne, aby som hneď povedal útorok, že to nejde, sorry, ale skúsime to budúci víkend. Dám tomu 50%, dám tomu prioritu. Ne. Ja proste ešte predtým, som začal self-coaching nejaký, vieš. Doporučujem to. A ty máš niekoho na pomoc, nebo ja si čítam knihy, podcasty a snažím sa sám. Super. Ja som sa vyliečil sám, neviem, čo ho tam nechám. Ja som kvôli nejakým problémom na Slovensku, tam som bol vo vysokej manažerskej funkcii, naozaj brutálne vysokej, v mojich 25 rokoch do 32 zhruba. Som trošku mal psychické z toho ako prepínačky, z tej zodpovednosti a vieš, 90-ky, Slovensko, mafie, kraviny, hrozné niečo, dokopy všetko. A bol som na nejakých liekoch antidepresívnych a ja som sa z toho normálne po presťahovaní do Česka sám cieľene dostal. Akože sám. Hej, som došiel psychiatrovi, zistil som, že vlastne on mi napíše recepty a ako aby som už bol preč, tak som normálne si povedal, OK, step by step. Prvé, tie posrané Xanaxy. Sice ja som bral mini, úplne 0,25, to je hovno. Ten zákon, no, nebezpečný návykový. To som vyradil. No som sa s tým bojoval, som s tým prestal som kouřiť. Xanaxy som vyhodil, Brutus, potom aj tie antidepresíva normálne. Som 10 rokov bez toho a keď občas to cíti človek, že akoby sa to tak chce trošku vrátiť, tak si poviem, kámo, ti drbe? Ne, zastav sa. Ja som byla i hospitalizovaná mimochodem několikrát. To ja som nebol, ale akoby viem si to predstaviť. 3krát som byla. Viem si to predstaviť, je to, kdo to nezažil. Ale hele, taky jsem to ve finále zvládla sama. Mám teda skvělou psycholožku. Teďka jsem zase nějaký období, že jsem ty léky začala brát a prostě jsem to vyhodila. A říkám, že to si brát nebudu. A jsem zase v pohodě. Mně stačilo přestat pít, já jsem docela dost pila poslední alkohol je na to na hovno. Pivo teda, jo, jenom pivo. Ale prostě, když dáš denně 3-4 pivka, jako přes to léto, jsem říkala, taky léto, že jo, jako pohoda, ne. Ja mám aperoly. Také léto, dám si aperol 2, 3, 4, 5. A já jsem už pak zjistila, teďka nepiju, já nevím, 8. den jedu teďka, myslím. A normálně už po tom blbým týdnu, jak se ti projasní mysl, začneš spát dobře, odvodníš se, začne ti fungovat hlava. Po blbým týdnu, jako jo. A já říkám, já už vůbec jako nechci tohleto. Já jsem říkala, dám si jednou za měsíc, prostě půjdu a dám si třeba lahev vína s někým, jo, prostě pohoda. Jasné, ale dám si ten deadline a prostě to nebudu překračovat. Člověk si musí nastavit. To je to hrozně takový, ale sneaky, že jo? Prostě si řekneš jednou ty za měsíc tak s kouřením, přestaneš kouřit a pak zase za rok kouříš zase veselé krabičku denně. Člověk fakt to musí prostě dodržet sám v sobě nějak. Jako a... Musí si dát nahrášku. Ja som kouření, vieš, ja som hulil. Přiznám se, jako kouřím ajkos a už mám absťák. Přiznám se. Môžeš. No, tieto psychické veci, chcem ešte povedať, urobíme trošku osvetu, nech ten podkaz je k niečomu, že kto to nezažil, to v živote nepochopí, čo to vie robiť. Lebo niektorí ľudia sú takí, že si myslia, že psychické problémy, že to je výmysel, že nejaká kratochvíľa, že proste... Nebo že to je lenosť a môžeš to prekonať. Nemáš čo robiť, tak ležíš a tvári sa, že ti je psychicky zlé. Ja som zažil stav, to bol podľa mňa blízko hospitalizácii, čo ty hovoríš, keď som proste ležal, nemohol som ani vstať a moja pravá žena ma normálne učila, že mi povedala, tak vstaň na minútu. Len sa prejdeme okolo postele. Chápeš? Dneska to nechápem. Ja som to zažil a dneska spätne to nechápem na sebe.
si hovorím, to sa mi nezdalo? Veď jak je to možné, že ja, normálny človek, snad chytrý, ktorý si vie aj spočítať 2 a 2, som nevstal a nevedel sa prejsť okolo postele, potom akože... Že deprese ti opravdu vyřadí fyzicky. Úplně. Mozek, ono to vyřadí určitý centra v mozku a je to opravdu crippling, anglicky, se řekne česky, že ti to úplně skriplí vlastně. A normálně to naměříš na magnetický rezonanci, když oni vidějí ty reakce různý, jo, to se můžou lidi i zjistit prostě, jo. Takže je to opravdu nemoc, vlastně i, kterou můžeš i vidět ve finále, díky těm moderním zobrazovacím. Na rezonanci ano, ale normálně ne. A normálně to je ten problém. No. To je ten problém. Príde kolegyňa do práce, má rýmu. A dobrý, máš rakovinu a taky to na tebe nikdo nevidí, že ji máš vevnitř, pokud nejseš na chemu a třeba nemáš jasně vlasy. Nevidí, ale keď to povieš, že mám rakovinu, tak všetci a všetko ti odpustí. A proč to není takhle z depresí? Jako, nebo... To si povedal, že to není fyzický nádor, nebo když někomu řekneš, já chodím k psycholožce. Tak to si jako blázen, jo. Říkáme, já nechodím k psychiatrovi, to je rozdíl psycholog. Oni nevedia. No. Nebo jsem měla i kouče, jo, terapeuta. No se vlastně seš terapeut, můžeš to může každý jít do výcviku na 5 let, jo? Ano. Nebo seš psycholog, musíš studovat vysokou školu, jakoby psychologii, anebo seš psychiatr, tudíž lékař. Lékař, ano. Že tam vlastně ty projdeš celou Karlovkou třeba, ale s tím, že pak vlastně až potom si děláš atestaci na tu psychiatrii, myslím, že to tak je. Že vlastně seš všeobecnej lékař. Pre laikov je najlepšie delenie podľa mňa, že psychológ ti nemôže napísať lieky. Ano. Ten řeší, psychiatr tam přijdeš, on se ti zeptá, jak vám je blablabla, napíše ti prášky a psychologovi jdeš řešit už ty mentální věci. Ano. Ale aj tam som si ja uvedomil, a ja vlastne mám, ale chodím k nemu raz za rok, lebo ho mám rád. Tak hovorím, ja som to zase dlho som vás nevidel. Udržovačka. A on je dobrý, strašne zasmejeme spolu a to. On aj niektoré veci, ktoré mu tam poviem, nejaké porovnania, tak mi povie, môžem to používať? To sa mi ľúbi toto, čo ste povedal, že na mojich ostatných pacientov, jasné, používajte. Tak ja som tam vlastne zistil, a preto som aj prestal tak pravidelne chodiť, že vlastne to je celé o tom, že ty to vlastne všetko vieš v sebe. Len tým, čo ti povie, tak mluvte. A ty teraz ako čo? Však nemám o čom ani. Tak dobré, já o něčem začnem. No. Já chodím na trošku jiný typ terapie. Já vlastně chodím na traumaterapii a existenciální terapii. Aha. Tam se jede úplně jinak než ta kognitivně behaviorální. Tam je to o tom, že s tebou právě musí ten terapeut mluvit. Takže my hodně mluvíme s mojí terapeutkou. Jasné. Tam je úplně jiný styl. To jsem nebol. Ale já možná to jednou jakoby řeknu někdy prostě veřejně, ale mám určitou jako poruchu osobnosti, víš, takže která se nedala ještě nedávno vůbec řešit. To je vlastně až posledních nějakých 3 až 5 let vymysleli nějaký tady ty nový prostě terapeutický metody, který fungují. Zrovna na ten můj typ poruchy osobnosti, což je super. Já mám výsledky za 2 roky takový, jaký jsem neměla předtím za 10 let kognitivně behaviorální terapie. Spíš mi to zhoršovalo stavy. Takže už budeš v pohodě. To tak vypadá. Jo? Tak mám ty moje up and downs, prostě, ale to já se někam zavřu doma a vypnu svět a já to prostě potřebuju. Up and downs, hele, ja som trošku fanda tej myšlienky, lebo to mi pomáha tiež veľmi, že vlastne keď mám pocit, že mám depku, že na mňa ide, že všetko na hovno a opäť všetko ma sere a všetko na hovno, že podcast by som zavrel, fotenie skončil, odišiel niekam do lesa, nikoho nevidel. Tak to já můžu, já bydlím fakt na vesnici, kde ten jako les jako je, takže já fakt můžu to lesa jít. Tak začne mať samozrejme takú trošku paniku, že ty kokos, aby sa mi niečo nevracalo, nejaká zlá vec a potom si poviem, je taký moderný výklad, ktorý ti vlastne hovorí o tom, že ale je normálne mať up and down, že to nemusí byť hneď psychická porucha. A toto mi hrozne pomôže. No ale poviem, moje downs sú brutálne. Ja hovorím o sebe, že ja to zastavím tým, že si poviem, kámo, to je normálna reakcia. Si proste unavený po týždni, pár vecí nevyšlo. Hej, si to zracionalizovať. Áno, si to presne, si to ako takto zracionalizujem, pekné slovo, díky. A zrazu si poviem, OK, tak dneska to bude mať takto do večera, dobre, ráno sa zobudím, začnem nový deň, dám si niečo hezkého, liberské lahúdky, chlebiček s vajíčkovou nátierkou. Bydlím kousek od Libře, mimochodem. Jako super, vieš čo? Milujem. A zrazu sa teším na tie lahúdky ráno, poviem si vlastne svet je v pohode, preto to je blbosť, chápeš? Ja tu řeším prachy, nejaký zdravie, nejaké brutálne veci. Ale teď to jídlo je radost, to je láska, tyjo. Dáš si motiváciu na ráno, zobudíš sa ráno už v pohode a problém je za. Takže ja sa skôr snažím, samozrejme, môžeš mať vážnejší problém, že tak to nejde, ja to chápem, ale ja ešte môžem si to zracionalizovať tak, že to je normálne vlastne.
up and downs do istej miery a hĺbky tie downs sú normálne. Keď to máš ty horšie, to má mrzí, ale jakoby... A mě to umocnilo, letos fakt jako byl takový hrozně těžký rok, nějaký úmrtí a takhle okolo mě, takže fakt jsem dostala zabra. A nejhorší je ta self-medikace tím alkoholem prostě, že jo. Sednout si doma a otevřít si to pivo a jako zahnat ty chmury tady tím. Jako ono fakt... Je to depresogen a ono to na chvilku jako pomůže, ale pak se to kupí. A ty problémy jsou tam pořád, ty je jenom jako neřešíš. Ano. A pak to na tebe spadne, celá ta váha. A pak už, já jsem třeba taková, já fakt jako prokrastinuju hodně, takže já to pak prostě řeším, až jakoby, nechci říct je pozdě, ale když už jako fakt mám jako že na kahánku, jo. Okay. Že už vím, že by to fakt, vždycky, když cítím, že už by ta hospitalizace zase byla, tak už řeknu, no a ne. A prostě Míšo, a teďka se pneš, jako. Jasné, k tomu len poviem teda, že vieš asi, že alkohol je vlastne dobrý v tej chvíli, keď dopiješ, to ťa oblbne všetko, problémy vlastne nie sú. Odsuneš všechno. Ale druhý deň máš tú depku dvakrát väčšiu, akoby aspoň ja. Jo. Zbudím sa, kocovina a depka je úplne akože konec, proste konec, všetko na hovno. Preto jsem prestal vlastně pít po takom těžším takom období celkom. Jako doufám, že teďka už taky to tak, že prostě dala jsem si takový to, abych úplně se neříkala, jako, že nesmím pít. Říkám, já pít můžu, kdy chci, ale je to o tom, že prostě teď už fakt nechci. Ano. Když vidím, jak je mi dobře po tom týdnu, si říkám, jaký to bude po měsíci, jaký to bude po půl roce a chci to zažít právě. Dávať si takéto generalizované, že nesmím, to ťa práve o to viacej láka. Takže ja tiež Aperol v lete, to je moja droga, tak si pohovorím, ale ja môžem samozrejme, tak ale dám si 2 za ten deň. Ja to mám oproti tu na Petrskej, to máme terasy, vieš čo, fontánka, všetko, úplne italské restaurace. Je tady jedna na rohu. To ťa v tom léte úplne, vieš, vyjdeš a hneď oproti tebe Itálie s fontánkou ešte fungujúcou. A když nějakou dobrou pastu si tomu dáš. Aperoli, tie pasty, no, tak si to nedajú, tak nebudem si to hovoriť, no. Kámoška, čo je taká fitnesska, cvičiteľka, tam ma za to strašne drbe. Máme vždycky prostě taký spor, že... Ona má jako nulovou toleranci. Ja sa údajne vymlouvám na to léto vždycky, ale fakt léto skončí Aperoli. Ja to mám tak prostě, jo. To je super. No. Poslíš, môžeš niečo povedať, len akoby, pokiaľ chceš, len ma zaujíma, lebo som to ešte možno nepočul takto a určite ani ľudia, o čo znamená hospitalizácia? Jako je to jakoby príjemné, nepříjemné? Jsou to nějaké bohnice alebo také něco? Já jsem byla na Karlově náměstí a mě vyloženě vezla sanitka. Já jsem chtěla jako spáchat sebevraždu, takže mě vezla sanitka. Mě spolubydlíci zavolali sanitku, ale bylo to co moje druhá spolubydlící skončila taky jakoby na psychiatrii. Nechci tomu říkat blázinec, jo, je to takový neúctivý. To je, no. Takže na psychiatrii a mě to tak jako sejmlo, že já jsem šla 2 týdny za ní. Ona teda šla do Bohnic a já jsem spadala vlastně pod Karlovo náměstí. Byla jsem 15 dní na uzavřeném oddělení, na tom, kde tě furt hlídají, nemůžeš mít ani telefon vlastně. No, tam tě nasadí medikace, ale jako mě to hrozně uškodilo, protože mi dali špatnou diagnózu a léčili mě na úplně něco jiného. A vlastně mi bylo ještě hůř. Takže já jsem vlastně po půl roce brání těch léků, mě napsali nějaký neuroleptika, co si dávají lidem, co mají stabilizátory nálad, ale je to pro schizofreniky. Jo, mě to vyvolávalo fakt úplně, jakože jsem skoro se s tím schizofrenikem vlastně stala. Ty vedlejší účinky byly hrozný, plus do toho antidepresiva a já jsem byla jako chodící zombie, bylo hrozně blbě a potom půl roce říkám, řekli, že mám bipolární afektivní poruchu, kterou prostě nemám a ty diagnostický mě vlastně přivedlo k tomu, že vím, co mi je, až já jsem si to sama zjistila, až šla jsem na psychotesty a tam se to jenom potvrdilo. Takže mi vlastně došlo, že nějaký hospitalizace jako asi pro mě to dobrý nebylo. Já jsem tam pak skončila ještě 2krát třeba na 2 dny, ale jako mě to nepomohlo. Možná mi to pomohlo v tom uvědomění, že vlastně mám zodpovědnost za svůj život a musím se naučit jakoby ten self-management, přesně ty emoce víc řešit, nejet na plný plyn pořád. Fakt, já jsem neodpočívala, já jsem 15 let svýho života jenom pracovala a měla jsem třeba i 2 práce a jela jsem bum. Jo, a pak prostě skončíš. Do toho nějaký party, nějaký drogy, přiznám se. Jo. No já naštěstí ne, to nikdy. Já jsem ta generace, bohužel, že dneska už je to úplně normální, jo, že místo kafe si dáváš čáru, takže asi... Jo, ano. Okolo mňa tiež, ale já som tomu naštěstí nepodlahol nikdy. To je super. To lebo sa bojím. Ale udělá ti to z mozku kaši. Jako, len preto, že sa bojím, že práve by som na tom bol závislý. Tak jako závislý asi na tom kokainu jeho nebudeš. Psychicky možná, jo, ale to si dá zvládnout. Fyzicky určitě tam nehrozí fyzicky ne, ale psychicky právě, no. Jo, a já jsem to zvládla, já jsem prostě přestala, mě už to nic jako nedávalo, spíš mi to jenom bralo, takže... A to bylo spíš taky to mládí, nezřízený, jo, že prostě... A já jsem chodila do práce a prostě jsem chodila o víkendy na párty, pátky, soboty, neděle se dala dokupy a od pondělí zase se chodila do práce.
A jako s tou psychikou někdo to vydrží 20 let, pak přestane, je v pohodě. Já jsem spoustu lidí, co jim to nic neudělalo s tou hlavou. Ale já prostě mě to můj spouštěč byly určitě drogy a alkohol k depresím a k tady těm věcem prostě. To se mi to rozhodlo úplně brutálně a řešila jsem to fakt vlastně, no skoro doteď to řeším. Takže člověk si fakt nejvíc ublíží sám. Určitě. My jsme na to experti. Ano, sami sebe. Ano, sebedestruktivní. No dobré, no, tak počúvaj, tak máme za sebou normálne, že hodina a pol už skoro. Super. Dobre, takže public čas by som uzavrel týmto. Určite. Výnimočne to takto urobím organizovane, lebo väčšinou to robím až v edite, kde delím tie témy, takže teraz sa lúčime s YouTubeom a s ďalšími Spotify a neviem čím všetkým. Áno. A ideme na to teda Hero, pretože je potreba aj na chleba niečo, tak dáme chvíľku Hero, tam dáme nejaký trošku bizár. Slúbime ľahký, nejaký, ľahký. Nejsem za trapku, přesně. No dobre, no, jasné. Dneska chcú všetci bizár, budeš trapná, ne? Ano, jasné. Dobré, tak čaute. Čaute. Pikantní pokračování jen pro předplatitele najdete na sítích Patreon, Hero a Spotify. Děkujeme za podporu Martinovy tvorby.